předpolednem na Rádiu Patriot. www.radiopatriot.cz. Krásný dobrý den, milí posluchači, krásný dobrý den, milí diváci následně. Dneska mám milou povinnost přivítat hosty od Berounky. Jsou to majitelé chovné stanice Onyxmark, ano, takto krásní psy, neboli slovenský ščuvači, abych to správně řekla. Nemám s nima zkušenost, ale je to miláček. Takže vítám tady Marka Chroustka, ahoj. A Janu Lili Štyhauerovou, ahoj Jani. A tuhle tu krásnou dámu, která je zo Slovenska a jmenuje se Gwiny Bekin Dvor. Čau Gwiny, nechceš vodičku? Ne, ty jsi v pohodě. Tak přátelé, jaká byla cesta sem do Nymburka? Povídejte. Až na Barandovský most dobrý. Takže klasika barandák nacpanej. Tak. Ano. Ale dojeli jste včas, všechno jsme stihli i kafe, takže není co řešit. Máro, ty jsi v mládí odjakživa tíhnul ke psům. A v mládí, dalo by se říct možná od dětství, jsi byl velkým přívržencem německých ovčáků, říkám to správně. Ano, říkáš to správně, ale furt jsem. Furt seš? Furt, to je srdcovka. To je srdcovka. To je srdcovka. A ty jsi začínal vlastně svoji chovnou stanici na německých ovčácích, říkám to taky správně? Ano, ale opravím tě. Oprav mě. Neříká se. Chovná, ale chovatelská. Vidíš to? Chovná je fena. Fena, ne chovatelská. Tak přátelé, vidíte to? Člověk se stále učí, když je mu 50. Tak, povídej, jak se to všecko semlalo, jak německý ovčáci a jak si přesídlil na ty čuvače? Takhle moje jakoby pejskařský začátky začínají už v 70. de facto letech, kdy jsme se odstěhovali do Líšnice u Prahy, kdy vlastně jsme měli pejska Žerika a tam to vlastně všechno začalo, by se dalo říct, ale velký podíl potom bylo přestěhování do jižních Čech, kdy můj táta vlastně byl psovod u pohraniční podunajské stráže. Nádhera. A vlastně, nádhera. Když jsem přišel do učení, tak jsem přitáhnul příženku ovčáka s čuvačem. No a když viděl, že opravdu to myslím vážně, tak mi koupil vlastně prvního psa, Sandyho, ten byl bez průkazu původu, protože si myslel, že u toho nevydržím. A opak byl pravdou. No a pak vlastně začala spolupráce s některýma chovatelema, některý zvířata jsem cvičil pro ně, konkrétně feny, a tam vlastně já jsem věděl, že prostě jednou budu sám chovat. Mm-hmm. Na svoji chovatelskou stanici a díky vlastně i náhodám životním potkal jsem plno vynikajících chovatelů, jako je třeba Honza Musil z Prahy, chovatelská stanice z Pampy, nebo první moje fena s průkazem původu byla Betty a tady dneska a tady lí od paní Pražákový odvedený, od kamarádky dnes už. Takže tam ty začátky jakoby na svoji chovatelskou stanici, jinak stanice byla založena v roce 93 a tam začaly ty moje ovčácký první chovatelský pokusy, jak by se dalo říct. Ale vždycky to bylo konzultováno právě s těma zkušenějšíma. Mm-hmm. A ne vždy se všechno úplně povedlo. Bohužel je to živý organismus a tak to musí člověk k tomu přistupovat. Ale zase se člověk ponaučil. Pro příště. Co jo a co ne. Co přesně ta. Ty jsi zmínil, že jsi cvičil feny. Ty máš strašně široký záběr, co se týče zvířátek. Jednak seš majitel chovatelské stanice, tím pádem se musíš výborně vyznat ve psech, kdo s kým, proč, jak zač, jak tahle fena s tímhletím pesanem. Druhá, seš kynolog, to znamená, že cvičíš psy i na výstavách, děláš, já nevím, jestli tomu předvádíš na výstavách. Ano, my tomu říkáme, to je handlování psů, ale to je moje vlastně jakoby druhá velká láska. Rád to dělám, jo.
bohužel v posledních letech se z toho stává dost velký biznis. Jako ze všeho. Jo. Asi tak. Kloudnýho. Ale mě to baví. Jako to je prostě, když vím, že pes má nějaký potenciál, jo, tak prostě se snažím ty majitele přesvědčit, aby to zvíře jsme přihlásili. A pokud je podobného ražení jako tenhle fena, tak prostě to jde samo. Jo. To prostě to je vlastně, já po změně zaměstnání jsem se dostal k pejskovi, německého ovčáka a Anakinovi a já nevím, jak bych to řekl, no prostě to jsme si sedli. Mm-hmm. Jo, to musí a být. To je úžasný prostě, jo, někdy je to s ním, no ne, protože no, je to zvíře, ale zase na druhou stranu je to úžasný pes. Mm-hmm. Který s ním spí v posteli. Když je u nás na návštěvě. U majitelky si... Nedovolí. Nedovolí. Ona ho láká, ale on tam k ní nevleze. A když je u vás, tak šup no, a už když, je tam. No jasně. Vždycky přijde a položí tlapku na postel a říkám, ani ne. O, to je pách. Za 10 minut je tam. Hups. A je to. A teď mi řekni, a co radši předvádíš? Německý ovčáky anebo čuvače? Hele, každý má svý. Mm-hmm. Jo, je to jiný. Takhle. Principově by se dalo říct stejný, protože musíš jakoby vytáhnout ten exteriér, tu kvalitu toho zvířete. To by mě zajímalo ale právě. Ale způsob předvádění je úplně jiný. Aha. Německý ovčák se předvádí na dlouhým vodítku, cca v tahu, jo, protože je to klusák. Ale ten čuvač má trochu jinak postavený nohy a ten se takzvaně nakrátko. Jo. Uh-huh. Já mám na to speciální obojky, jo, které se neutahují, jenom to přibrzdí. Jo, je to prostě jiný způsob. Říkám, každý má svoje, každý dělám rád, ale u těch ovčáků to, tam se člověk naběhá, protože tam opravdu musíte to předvést v klusu. Pohyb. Jo, a je to mnohem náročnější. Na fyzičku 100%. Mm-hmm. Pokud pan rozhodčí se v tom vyžívá, tak pár koleček. No, tak nějak. No, hele, tak máš vystaráno, nemusíš do posilovny, máš výstavy. No, můžu ti říct, že i jedna máš paní, jedna paní rozhodčí od pročuvače na speciální výstavě v Chržíně před nějakým rokem nás, nebo mě tam nechala, jak se říká, podusit. No, protože náš pejsek vyhrál Boba, vítěze mm-hmm. plemene. Mm-hmm. A tam jim potom tím vlastně ukazoval, jak ten pes má běhat a jak má vypadat čuvač. Jo. A běhej. Já jsem si myslel, udělám jedno, dvě kolečka, šmitec. Jo. Já tam byl asi 7 minut, jo. Mě tam nechala takhle. A ona si k tomu povídala svoje, jo, těm lidem. Takže jako to bylo... Hele, já teda, jako říkám, já jsem nikdy na žádný psí výstavě nebyla, maximálně, když jsou nějaký takový ty dobročinný záležitosti, tak jsou tam třeba agility mm-hmm. nebo takhle, ale samozřejmě sleduju tě na Facebooku a vím, že třeba, ježišmarja, jako neber to špatně, že třeba u královských pudlů, protože to zase máme naší bývalou kadeřnici od holek, prostě je tam musela jako zastavit, je ten vocas, teď ten krk, jo, jak se to dělá u těch plemen, tam je důležitý, aby byly správně postavený hlavně přední nohy, mm-hmm. jo, a ten čuvač je většinou, aby se mu stálo dobře, tak si tam z větší míry dorovná sám. Říkám, je to pastevec, není to pes, který by měl běhat imrvére na tom, na výstavách. Jo. Mm-hmm. Je to jeden z nejlepších plemen, co jsem měl, že za můj život toho mi prošlo fakt mraky. Mm-hmm. Jo, včetně rotviku a takovýhle opravdu to, staral jsem se kamarádce i o Aziáky, v životě bych to domů nechtěl. Jo. No to Aziac... Jo, ačkoliv je to pastevecký pes, to oni je... jsou ostřejší, že jo, a tvrdohlavější, že jo? No, je to...
zase budeme se bavit v rovině všeobecný, je to o výchově. Mm-hmm. Tam je, to je alfa omega, jo, a socializace. To prostě tak to je. Je jedno, jestli je to voříšek, malej, velký, jestli je to pes s průkazem původu, německá ovčák, je to šumák. Základ je socializace. Pes, člověk si psa pořizuje proto, aby měl z něho radost, ne starost. Jo. A když ho takzvaně skurví, tak je problém. Tak je problém, jo. Ať je to, ty říkáš, tenhle, nebo tenhle. Přesně tak. Zase by mi člověk měl přemýšlet nad tím, na co má. Mm-hmm. Jo, to lidi mm-hmm. nedělají. Taky se nám stalo, že jsme prostě neprodali psa lidem, protože promluvil paní, promluvil pán a věděl jsem, že to není pes pro ně. Pak jsem jim pomohl sehnat pudla středního. No ne, ale za rok ti zvolaj. Je, to je přesně, co jsme chtěli. Jo? A to tě potom těší, že prostě nemusíš řešit, jo, co s nevychovaným čuvačem. Jako fena ještě dobrý, ale co se psem? To není pes, který ho snadno přesadíte. Jo, to je... A kolik tak průměrně čuvač váží? Doporučená váha u dospělého psa je maximálně 46 až 48 kg. Pohlavím psa. Pohlavím psa. Ty feny mezi těma 30 do těch max 34. Mm-hmm. Jo. No a takže takový pejsek zabere, tak to už je něco, že jo? No, tak jako samozřejmě. Samozřejmě. No. To je jeden jo. člověk, takovej štíhlejší, no. Zase třeba tahle fena je přes 34 kilo, ale je to daný zase kostma. To je jako u lidí. To je, jo, někdo zase... má hutnější kostru, někdo má jemnější. A u těch zvířat je to samý. Hmm. Ale ona je pohodářka, ona je nezabírá na procházka. Přesně tak. Jo, tam opravdu řekneš, stačí jenom Gveny a ona ví, že musí zredukovat svůj temperament nebo pohyb. Prosím, máš dobře vychovanou, řekněme to takhle. No, čuvači patří mezi samomyslící plemeno. Tak. Takže oni jako nejsou jako ovčáci. Mm-hmm. Ovčák udělá jeden cvik 20krát a to udělá 3krát a řekne ti, už jsem to udělala. Podívá se a... Babičko, proč bych ti to dělal po čtvrtý, když jsem ti to 3krát udělal. Takže u nich ten výcvik je náročnější, člověk musí víc to měnit a dělat jim to zajímavější. Cíleně se vrátí k cvičení. Jako jo. Já třeba, Kačko, promiň, nejsem zastánce úplně jakoby tradičního pasení, ale je to pro mě milosrdnější jakoby výcvik u těch ovcí, mm-hmm. jo, protože tam je to do košáru nahánění ovcí. Ten čuvač není úplně, to je doprovodný pastavec. Mm-hmm. Jo, proto je s ním trošku pro někoho, ne pro každého složitější jakoby soužití v tom, že musí vymýšlet, jak to psa prostě umravnit. Mm-hmm. Ale na druhou stranu je to jedno z nejlepších plemen, co jsem kdy měl vůči člověku. Mm-hmm. Jo, to vůči je rodině. A rodině. Nutno podotknout, že máte dvě úžasné holčičky, které jsou moc pěkný. Já vždycky říkám, že šmaraty holky rostou. Kristýnku a Linku. Říkám to dobře, jo. Ano. Předpokládám, že vyrůstají, jelikož vyrůstají mezi zvířaty, že tam ta láska ke zvířatům taky je. Myslíte si, jak mamka Jana, tak taťka Marek, že budou pokračovat vaši stopách, že chovatelská stanice Onyx Mark bude mít pokračovatele? No, pokračovatelky. My si myslíme, že spíš ta mladší Kristýnka. Mm-hmm. Ta ráno se zbudí, jsou štěňátka, letí, obstarává, je hraje. Nelinka taky. Ale ta to má jako koníček. To je opravdu jako, to je parťák, jo, ale vím, že nemá ty vlohy k tomu, aby se zabývala chovem, nebo to třeba časem přehodnotí, jako to člověk nikdy neví. No jasně, jo. ještě ale je furt mladá. Týna, jo, ta jako to je, to je zvířecí fakt na všechny strany. Jo. Ta s tatínkem jezdí i na výstavy. No to je v pořádku, ať jsem jak učí od malička. I to, jak se dělají štěňátka a tu probíráme, jak vybíráme krytí, jak jsem vybral toho psa na tu fenu. Přesně tak, jo. Z jakých takže, důvodů? Ale o štěňátka... Ale to... sama od sebe. To je opravdu sama od sebe se ptá na takovéhle věci a člověk má z toho potom radost, jo, to je... I jasně. Ale štěňátka se staly obě rády. A holčičkám je kolik? Nele bude 14 a Kristýnce bude teď 9.
Super, v 9 letech takovýhle přehled klobouček. Máro, ty si přivezl, nebo přivezli jste s Janinou takovýhle úžasný pohár. Povídej, řekni nám, co to je. Je to pohová poslední vlastně výstavy naší Gweny, co tady máme. Je to ocenění od rozhodčí paní Jani Tomiškový za veterány. Kategorie veteránů. Ano, ano. Nejlepší veterán výstavy. Přesně tak. A ona dostala ještě best of veterán, což je jakoby nejlepší. A ona těch k tomu dostala více jakoby poháru ze speciální výstavy. Vítěz třídy veteránů FEN. Jo, říkám, asi 3 poháry si přivezla holka. Ale byla to poslední výstava její. Mm-hmm. Teď už má opravdu zasloužený to svůj chovatelský důchod. A Marka potěšil, že to dostala od paní Tomiškový, protože to bývala poradkyně chovu čuvačů. Přesně tak. No. A ona byla de facto skoro až do 70. letech začínala s čuvačema. No, dřív jak v 80. jo. Ona je ale z mentorů toho plemene. Pro mě určitě. Jako. No, si myslím obecně, že jo, pro všechny. Jako takže další autorita. Autorita. Další člověk, kdo je pro mě autorita, je Jana Goliášová ze Slovenska. Chovatelská stanice Janin Ranch. To je současná poradkyně chovu. To je současná poradkyně chovu a to je opravdu chodící encyklopedie genetiky. Wow. A jo, paní zvířat. Tomišková taky. To je to samé, jako to je. S Janou teda s Tomiškovou víc spolupracuju, mám ji tady a jako víc, když... To jsem se chtěla zeptat, jestli jezdíte takhle na Slovensko občas. Jo, a teď jsme pár let nebyli, protože moje práce tehdejší to moc neto... Nedovolovala. Ale každý rok je tam nádherná výstava v Pribilině ve Skanzenu. Mm-hmm. Takže úžasný. V tom krásném dřevěném prostředí prostě 2 dny výstav. Jeden den klubová a druhý den je evropská výstava. A teď každý jeden posuzuje nejrozhodčí a tam se sjede takových 70-80 čuvačů. Teď si představ, že Čech, celý... Slovenska i z Rakouska, různě. Povídej, Vára. Teď si představ, že celý jakoby tohleto máš zatím Kryváň. Jáj, my se pojedeme na výstavu se podívat. Opravdu, ale to místo stojí ta Pribilina stojí za návštěvu. Je to úžasný. Nemáš daleko Štrbský pleso. Jo, fakt to stojí za to tam si udělat výlet, jo. Je to krásný kraj a vlastně ještě v nedělní výstavě, co se koná, tak paní Goliášová ve spolupráci právě se Skanzenem nebo s muzeem Lipovský Mikuláš, tak je to při jak oni tomu říkají, bačovský slavnosti. Mm-hmm. Jo, to je prostě... Kde teda je i názorná folklor. Ukázka? Přesně tak, jo. Jak ty ovce... To ne. Aha, ale myslela, tam se představují vlastně ty řemesla. Jo, a tak je tam folklor, jo. Řezba, hrnčíství, potom tam ty předvádějí práskání bičem. A podobně. Foukání na fujaru a takovýhle věci různý, jo. No tak to je, vidíš to, to je úžasný. Ty kroje krásný. To je úžasný. Jako tak to, přátelé, je. Vidíte to, máte to rovnou i s tipama na výlet, jo. Teda mě to strašně zaujalo, protože jakmile se řekne Kryváň, tam lezl můj táta za dob své mladosti, tak jako hned už stražím uši a dlouho jsme na Slovensku nebyli, naposledy 2008-2009, myslím. No, ta chyba a šípka. No, květen je velice časově náročný pro čuvačáře, protože máme českou klubovku a je i tahle slovenská klubovka. A hlavně jako je to zábava na Slovensku, i když je to ke konci května, protože nikdy nevíš, kdy ti bude padat sníh, nikdy nevíš, kdy ti bude svítit sluníčko, nikdy nevíš, kdy bude spršet. Hele. Všechno se tam zažili už. Hele. V jednom dni. Řekněte mi. No spíš jakoby ten déšť a občas akorát jednou spadal sníh, ale to už je opravdu hodně dávno. Ale to jenom taky, že to... Je to pod horama. No. Poslední samozřejmě. Roky bývá hezčejš. To teda jo. No. Řekněte mi, kde vy dva jste se seznámili? Přes psy. No to je mi jasný. Takže dávno tomu už, když počítám, kolik je holkám, že jo? No to už je hodně dávno. A Janino, ty jsi dělala tenkrát
jaké plemeno, nebo? No, když my jsme se potkali, tak já jsem měla bernskýho selešnického. Vím, znám, s ano. S průkazem původu Endíka, ten nám umřel bohužel v 8 letech na svoje narozeniny, dostal torzy. No, tam se žal. Ale to se, jsem to přijet. To jsem měla toho. A ten teda měl docela práci se s Markem jako s kamarádit. No, to puberťák mladej. No jasně, to sok měl paničku pro sebe a teďka nějaký samec jiný. Ale fakt je, že potom mě respektoval. Jako to si spíš šovky potom dělal víc z Jany, jak ze mě, protože věděl, že se mnou prostě. No, ale tak jako, nejde, jako takový to. Vtipný je třeba, jako pes normálně běhá před člověkem, na procházce všechno. On mi chodil za zády. Takže jako furt se člověk kontroluje, jestli má za zády psa. Tak, ale to je hodně nezvyklý. No. Že naše holky taky furt dopředu, ale první. Jsou to teriérky bláznivý, no. Že? Jako maliňák je pes, který jako byl belgický ovčák malinos, je poměrně hodně temperamentní plemeno, jo. Ale měl jsem takovou fenu, která opravdu jako ta oběhla vyčura a potom šla za mnou třeba 5 kilometrů, tam nikdy přede mnou, na tebe vidím. Furt se otáčete na prd. Jeho člověk identifikoval podle funění, že je za mnou. To ano, to jo, no. Hele, ty jsi to tady malinko nakous, nicméně já ještě poprosím o rozvedení. Samozřejmě máte chovatelskou stanici, samozřejmě máte štěňátka a teď mi řekni, hodíte na face, na stránky štěňátka, teď lidi, jak vybíráš ty majitele? Nebo se ti stává, že ti chodí i osvědčený lidi, kteří už třeba někdy něco od vás měli. Nemáš toho ujímání, když ty štěňata jdou z baráku? Jako část, většinou část lidí už od nás měli, část jsou úplně nepolíbený psem, což jako občas člověk samozřejmě má respekt a musí jako se snažit přečíst tou povahu toho člověka. Tak. To jo, protože jestli opravdu na to, a teď záleží ještě na tom, jestli chce fenu nebo psa, jo, protože ty psy přece jenom jsou krapek, jako dokážou být dominantnější, když nejsou dobře vedený a jsou prostě jenom jak kůl ploti, že jo, na zahradě, jako. To je špatně. No. Krom osobních pocitů, když jako já už mám takovýho jako... To je detektor. Já jako poznám, jako když no, tak už za ty léta. To jako... Ale ty psi jsou taky detektor. Ke komu nejdou? Tak nemá, ne. Tak má smolíka. Oni vycejtějí tu povahu. Jako za celou dobu? Takhle jsme měli na návštěvě dvě dámy a k jedním jsme pustili jsme všechny tři holky k ním. K té jedné paní nešly. Ani na krok. Ona je lákala všechno a všechny šly k té druhé. I když se usmívala všechno, tak prostě k ní nechtěli jít. Cítili. Prostě nechtěli. No. A no. Já jsem jim řekl, ať jí ty holky nechají, a že když budou chtít, tak prostě za ní dojdou. Za celou dobu návštěvy ani jedna. A ty ženský byly spolu, anebo jako jedna ne. A jedna? Spolu. Spolu přišly. Aha, takže by jako měli to... je dohromady. No, a to je teda teďka oříšek. A to, co teď teda? Ale oni nechtěli ne. Štěně, oni přišli oni na návštěvu. Oni přišli na návštěvu, jenom jako příklad. To byl příklad povahy těch psů. Jak ty psy dokážou identifikovat ten charakter člověka. Já myslela, že si přišli pro štěně, takže nebyla to pouze návštěva. A holky už vycítili, že tudy cesta nevede a že radši tady. To je hodně zajímavé. Zažil jsem Šárko ve svém životě ledacos, ale tenkrát Jana mi prostě potom, když se předala štěňátko, tak mi Jana volala, ale já prostě nejsem si jistá, jestli jsme udělali dobře. Říkám, no tak jako si nemusela, neměl nic za plancenu, neměl smlouvu, nic, tak on říká, no a mě to bylo blbý vůči tobě, a říkám to jako to. No a já jsem si tak za rok a půl volal tomu člověku, protože se mi za celou dobu neozval, jestli což je taky potom. Už známka, taková podivnost, jako to bych taky asi byla z ostraze. Tak to, tak neozval, že jo, a byl dost vulgární, učí mě, co je mi dopsal, když mi ho zaplatil a ty výrazy nelze ani interpretovat. Přesně tak.
tak, je no, z mála, o kterým nevíme. Opravdu nevíme vůbec nic. To je dost hrozný. Nám se třeba, i když třeba ty lidi s náma nekomunikují jakoby pravidelně, tak čas od času každý většinou se ozve. Pošle fotku nebo tak něco. Tak, a nebo když je prostě pejsek prostě náhle onemocný, jako se nám to stalo nedávno, jo, vlastně minulý týden, tak jsem majiteli poděkoval, že se o ní takhle dobře stará, že prostě tak, co se stalo, tak se nic se dá dělat, musí nechat odejít za duhový most, jo. Mm-hmm. Tak to by mělo být primární, že se ten člověk obrací v prvé řadě na tu chovatelskou stanici, odkud ten pes zešel, když si není jistý, byť teda má veterinární tyhle ty támlety, ale jako všude to kladou na srdce. Každému to říkám, že vlastně já pro ty lidi funguju 24/7, mm-hmm. 365, jo. Mm-hmm. To je, no, tak to má být. Otázka je, jestli ty lidi to chtějí využít nějakým způsobem, mm-hmm. jo, jestli stojí o to. Jsou lidi, kteří opravdu od toho štěněte doteď jsou furt nějakým kontaktu. Není to o tom, že mi posílají furt fotky, to jako já po nich ani nevyžaduju. Když pošlou, ale spíš, když se něco děje, takže člověk o tom ví a může třeba nějakým poradit, že ne všechno vždycky se musí absolutně řešit veterinářem, ale když mi řekne problém, tak mu řeknu, hele, mazej na tu veterinu, vůbec na nic nečekej, ale... A nebo zkus tohle. Přesně tak, protože poměrně třeba na drobné zranění já rád používám bylinky, jo, jako je řepík, měsíček, takovýhle věci, protože to není potřeba toho veterináře. Mm-hmm. Když se to dobře udělá, desinfikace a potom se to vytírá, ostříhá to místo, jasně, aby se to nezapařovalo, tak není nutný, není to vůbec jakoby potřeba. Jo, ale jsou samozřejmě věci, kdy vůbec bez kompromisu, kdy řeknu, hele, máš tam tohle doktora, jo, ten se na to specializuje, mazej. Jo. Musím zmínit ještě další tvůj velmi velký koníček a konec konců Jany asi taky, a to je rybářství. Říkám to dobře? Jo. Krom toho, že teda seš vášnivý milovník rybaření, tak seš i vedoucí dětského rybářského kroužku. To je pravda. Jeden z vedoucích. A holčičky taky rybařej. Teď už jenom mladší. Teta mladší, Nela, ta asi zůstane u té přívlače spíš akorát, protože to je pro ní akční, jo. Ale je to daný tím, kolik je, takže jasně. Myslím si, že až přijde ten správný čas, tak se tomu sama vrátí, protože zjistí, že opravdu na těch rybách je klid. Ale zase ta rybařina se dělí na vlastně buď na tu aktivní část, nebo prostě tu sedací, jak si říkám. Ta aktivní, to je jakoby ta přívlač, muškaření a tak, to je to, co se snažíme. To je to, jak se stojí ve vodě? Tak nemusí. To víš, já jsem tohleto hlavit. Já třeba v neděli jsem přinesl dvě rybky, jo, a chytám přitom na plavačku, jo, to, jako, to je, říkám, těch způsobů je více, ale třeba ta plavačka, co já dělám na Boloňku, to je druh prutu, který má 4 až 7 metrů. Já chytám momentálně na ty 4-metrový převážně, tak to je opravdu dost náročný, když tam stojíš 2 hodiny a teď ten proutek musíš vodit, nahazovat, ono je to dost náročný, jako, ono se to nezdá, ono potom ty ruce opravdu bolej, jo. Proto taky ty rybáři volej pruty, které už mají opravdu přes těch 5 metrů, tak hlídají gramáž toho prutu, ale to je, se povíme o cenových relacích, kde to je víc jak Race Royce, jo. Jaj, až takhle. Helejte, řekněte mi, lovíte, jako abyste si hodili rybku na grill, anebo lovíte jenom chytím a pustím? No, takhle. Rybka je doma, když chceme, jinak to pouštíme. Tak. Jo, je to prostě, já nejsem zastánce ani jednoho. Nejsem zastánce toho si rvát mrazáky, prostě ryba, když se chytne, ta se má sníst čerstvá. Jo. Ale
i ty děti na tom kroužku učíme, že všechno, co se chytí, se nemusí nutně zabít a sníst. Jo, protože když bychom pokračovali, tak ten český rybářský svaz to prostě nezachrání tím zarybňováním. Dělá se to dvakrát ročně a opravdu to jsou miliony peněz, co do toho jde. To si fakt jako někdo nedokáže představit. A navíc máme tady nějaký ty škodný, že jo, největší asi problémy je kormorán. Jo. To jako ten nám... Přitom takový krásný pták. No. Ale kolik toho zade na lovi? No, dokáže zhruba tak těch kolem těch 30 cm nadspat až 5 ryb do sebe. Jo. Pan Hübner, což je předseda Českého rybářského středočeského rybářského svazu, aby byl přesný, tak dělali zkoušku, rozpárali vlastně odstřeleného kormorána a takhle to z něho tam tahali. Pěku, ty se určitě na něco potřebuješ zeptat. Potřebuju, ano. Prosím tě, k těm rybám teda, to by mě zajímalo, protože jsem kdysi teda taky chodil na ryby, už je to hodně dávno, a jsem tak jako ze staré školy. My jsme znali tak jako maximálně bramboru nebo kolínko, nebo žížalu, jako jo, to bylo jako to největší, co jsem té rybě jako mohl nabídnout, abych ji ulovil. A když se dneska bavím s nějakým rybářem, tak to je prostě neuvěřitelný, jako co všechno kupujou, kolik to stojí peněz, všelijaký příchuti. Řekni mi, to bych jako dneska na tu žížalu, tu rybu už jako nebyl schopný chytit? Takhle, jde o to, za jakým cílem jdeš chytat ryby. No, abych ji dal na gril. Buď si jdu zachytat rybu proto, abych chytil opravdu kapitálního kapra, jo, tak to bychom se bavili o jiný lize. To je opravdu, to jsou speciální bojlí, jo, fakt to ty chlapi vymýšlej, aby to mělo nějakou přitažlivost pro tu rybu. Esence se vymýšlej. No, jo. To prosím tě, a to ty ryby jako prošly nějakou chuťovou evolucí? Nebo jako... Já ti nevím, člověče. Já když si těším, vlastně Jana mi koupila pruty ke 40, když vlastně jsem se já vrátil k rybám, tak jsem šel na klasiku. Teleskop, olůvko, no, rozdvojka, jasně, chleba, žížela. Ano. A já nic. Kolem mě tahali ryby a já nic. Já z toho byl úplně hotovej. Jo, první 3 týdny. No a pak jsem začal koukat, na co to, a teď si zjišťu. Jo, kukuřice, to jsme vůbec neměli, to jsem, jo, ale používala se. Ale prostě jako děti jsme to nepoužívali, používali jsme ten chleba, rohlík, že jo. No. Občas někde chycenýho kobylku na louce, ale jo, je to vývoj neskutečný, jo. Ale i co se týče toho vybavení, jo, to je dneska vlastně 90% je čistýho karbonu, jo. Já teda mám rád mixy, jo, protože ty pruty jsou trochu tuhší se skleněným vláknem, jo, karbon, jo, to jo, jo, jsou tuhší, jsou o malinko těžší, ale pro mě to víc vyhovuje. Nemám rád třeba spruty, když jdu třeba takzvaně na položenou, na těžko, tak nemám rád pruty delší jak 3 metry. 3 metry je pro mě jako opravdu hodní hranice. Jo, to. No a prosím tě, ještě se zeptám, jsi taky takový fanatik, že jedeš jakoby na rybářskou dovolenou někam na jezera do Finska, nebo to ne, ale na fjordy do Norska? To Norsko mě láká, jako to obsadu, a to z toho důvodu, že fakt by si to jednou chtěl zkusit, ale uvidíme, jak se to vyvrbí. Já mám vlastně kolegu, jo, Davida, našeho předsedu, našeho spolku, tak ten Norsko jezdí a říkal, že teď momentálně to zasekli, protože ty ceny vylítly tak brutálně, tak čekají, až se to trochu usadí. Jo, jako to by mě, jako asi další destinace, která by mě zajímala, to je vlastně Francie, že jo, jejich Sumci a Ebro, řeka Pád v Itálii, to jsou vyhlášení sumčanský
jde od prostě chytit toho velkého chumce. To je pro radost. Jako to, to je jako třeba s, na Balatonu, jo, tam je největší kaprský závod světa. Aha, aha. Opravdu. Tam je jako, to je něco neskutečného. Oni jsou schopní za ten týden, jo, i 30 tun vytáhnout tady. To je neuvěřitelné. Jo, ale to jsou kapři, který mají od těch 5 kilo, který se počítají, po 35. To jsou na něj nemožný. Jo, ale to jsou, to je právě to, co říkám. Jakou tu rybu chceš chytat? Jestli chceš chytat na feeder malý ryby, protože ti jde jedna za druhou, anebo jestli chceš na tu fotku, jo, aby ses mohl pochlubit, že jsi to dokázal. Jo. To jsou mateční ryby, to je jako pro mě třeba už kapr, který má nad 65 šů zpátky. No jo. Jasně, to ne. Už to ne. Je... A prosím tě, řekni mi, jaká je teda berunka? Vy jste z mokropsů. Ano. Tak jaká je berunka? Berunka je poslední 2 roky čistá. Ne, jako myslím vodou. Jako z hlediska, hlediska ale ryb je poměrně rozmanitá. Jo, najdeš tam vlastně krom kapra, tam najdeš úhoře, najdeš tam padoustve krásný, jo, ostrojetka říční, candát, jo, sumec, jo. Daří, je vidět, že se daří i parmám, což uh-huh. pro mě je neskutečná ryba, jo, úžasná na zápas, akor třeba jako, je to asi 14 nebo 3 neděle zpátky se mi podařilo chytit skoro 80 cm parmu, jo, to je, a když ji mají na 20 vlastci, jo, tak to je o to větší zábava. No to určitě. Něco dělat, jako. Na 4 metrech. To je prostě parádní. No. A vy z domečku vlastně vidíte na berunku? Máte ne, tak úplně. Ne, tak úplně. Že nemáš nahozenou ze zahrady, jako. Ne, tak to. Těch 400 metrů to bych musel autem tam zavést. No, jako a jaký byl váš největší úlovek, Jani? Co jsi tak největšího, nejlepšího, nejkrásnějšího ulovila? To bolen? Bolen. 72 cm. Tak nějak, no. A to bylo kde? Na Berounce. Na Berounce. Na Berounce a to vlastně, to se mi, to měla poprvé svoje papíry, šli jsme na vláčku a hned člověku nakupil zadek. A hned medle tohle. A Máro, co to je? Co bylo to tvoje největší? Top. Můj asi ne, čeho si nejvíc cením, tak to jsou právě ty parmy, mm-hmm. jo, protože je jich jak šafránů, jo. Mm-hmm. Ale i štiku si chytil hezko. Ale jo, ale jakoby, když to vezmu druhově, tak ta parma, to je, když chytneš cokoliv nad 60 cm, můžeš říct, že máš parádní rybu. No. Někdo prostě jakoby preferujou lidi ty kapry, ano, je to parádní, je to radost, jo, ale když vezmeš, že některý druhy nám mizej, jo, jako no, třeba, no. Jako třeba například okum říční nebo karas obecný, který opravdu mizí, jo, tak to prakticky dneska nechytneš. A ten karas se vždycky tak považoval, jako že to je taková ta... Kaprovitá pletelní. Taková béčková no, verze kapra, že jo? Bohužel se nikdo dostal, to moc netahal no, ani, jako jo. Jsem se dostal kapr stříbřitej a ten to prostě... Ho vytlačí, jo. Vytlačí. A hlavně má tu tendenci, že vlastně když samec oplodní kapří no. vajíčka, tak z toho zase je kapr. Karas. Karas, jo. No, okay, mixlej karas. Má ten gen silnej. Berunka je neregulovaná řeka, sice teda ne už v tom přirozeném korytě, ale co nejvíc asi teda je... Zaplať pánbu, že jak jsme se před vysíláním bavili, že se podařilo vlastně zrušit tu možnost zákonem, že berunka by byla splavná. Jo, protože když to člověk vidí, tak by to byly nesmyslný, zaprvé vynaložený peníze. Z mýho pohledu. Jo, prostě to by prostě miliarda nespravila. A za druhý bylo by potřeba víc takových melodronů, jako je třeba Ježiši. No a teď mi ten hrad vypadl z hlavy.
No. Hrad? No. Který? U vás tam? Ne. No, já si spolu. No, to pokračuj dál, pomereš si na hrad. Takže jako tam třeba tam je vlastně záplavový oblasti a takový by bylo potřeba víc, aby se nestalo to, jo, že Černošice budou plavat a takové věci. Jo. To je, i když zase na druhou stranu je to o tom, jak udržovat tu řeku. Jo. Tam třeba z Mokropských byly místa z té Mokropské strany v Jožině, kde chlapi, dětci s prominutím, říkali, no my jsme tady chytali na biče a tady byly 3-4 metry, jo, a teď tam přijdeš a máš tam polejtko a zbytek máš opravdu třeba 2 metry bahna. Já chápu, že je třeba chránit další druhy, jako jsou škeble, jo. No, jako opravdu, jo. Ale chtělo by to nějaký rozumný kompromis, protože když ta řeka nebude prohráblá v těch nejkrističtějších místech, jako je třeba v Mokropcech, kde opravdu je velká náplava, tam máš vlastně náplavu a pak máš hub 4 metry jasně, zatáčce. Jasně. Kam ta voda má jít? No, přirozeně tohle to řeší právě ty záplavy a povodně, že jasně, si to bahno odnesou. Ale to zase, toto nechceme, že jo. A prosím tě, Mokropci, mám to chápat tak, že tam jako u vás jako nějak intenzivně a hodně prší a všechny psy tam jsou mokrý? A to určitě ne. Já osobně sám jsem na plavenina. Jo. Já jsem Žižkovák, ale vlastně od svých nějakých 6 let jsem bydlel na vesnici a spíš se považuji jako tam vesnická boule. Jsem vesničan. Tak je to v pořádku. Já se zase zeptám, vrátím se k té vaší úžasné chovatelské stanici Onyx Mark. Chci se zeptat, jaké jsou plány do budoucna? Co teďka máte, jako, co teďka řešíte ve vaší chovatelské stanici? Jako plány. Ono to je takhle. Máte teďka pesanu pod sebou? Teď máme vlastně 3. Že jo, Vínu, May a nejmladší Roxinku, která měla teď štěňátka. Tak od ní byly ty štěňátka, jak si říká, že si přijdem pomuchlat. No. A já jsem řekla, ne, vy přijdete do rádia a pak se můžem domluvit. Ty už se teďko rozcházejí do domovu. Tak oni ještě nějaký určitě budou. No, jako budou. Určitě. Ono, jakoby snažím se teďkom jednou ročně tak ty štěňata odchovat, ale zase mám někde nějaký vazby na některý lidi, který mají třeba od nás štěňata, chtějí si to zkusit a nevědí, jestli budou v tom pokračovat nebo ne, tak já de facto vyřizuju ty papíry k tomu, aby byly uchovněný. Nebo? No, to už oni vlastně uchovněný, ale spíš, že převezmu od nich podpisový právo pro plemenou knihu, aby se to mohlo zapsat na moji chovatelskou stanici. A to je další, to jsme převedli na další otázku. Jak je to percentuálně, když si k vám přijde zájemce pro pejska, nebo jako chce, nový majitel pejska, jestli si je berou častěji na mazlíčky, anebo jestli si je častěji berou jakoby pro chov, a pak ještě pod otázka, jestli si k vám přišel nějaký bača, že to má na ovce. No, tak... Bača si bere na Slovensku, protože to má blíž. Asi tak, jo. Jasně, ale oni jsou i český. No. A hlavně spousta nějaký těch bačů už si vychovávají svoje. Svoje. Aha. Jo, ačkoliv nejsou s průkazem původu, ale nechávají si, protože znají ty rodiče a většinou to tak bývá. Jo, na Slovensku třeba chovatelská stanice Carin Dom, která vlastně má vlastní jakoby skot, o který se její ty majitelky starají, jo, od ní je plno zvířat. U nás taky, máme hodně zvířat na Šumavě, jo, hlavně u koní. Teďkom zrovna nedávno paní, co si brala od nás ke kozám čuvače, tak mě kontaktovala, že by chtěla příští rok od nás štěně. Takže de facto
návaznosti, co si se ptala na ty majitele, tak dost lidí přichází samo, že už třeba směli od nás zvíře, anebo dostali prostě nějaké reference, jo, tak takhle. A většinou míváme tak 3-4 zájemce, když už jdu kraj, tak máme většinou. Už předem. Že víš přesně, kam to půjde, za jaký účel. Máme plno čuvačů, který si lidi berou jako turistický parťáky. Jo, jasně, na tůry. Vejšlapy, protože ten pes je vlastně, když třeba spějí v terénu, což takový lidi máme, tak je hlídá. No to je ale úplně úžasný. Jak jsi se ptala to procentuálně, tak třeba teď jsme měli 9 štěňat a z toho těch 6 majitelů projevilo zájem buď chovat, anebo udělat uchovnit psy, aby by mohli produkovat zase štěňátka s průkazem původu. A spousta lidí se buď vrací, a nebo někteří už měli čuvače třeba bez papírovýho, nebo od někoho jiného a pořizou se u nás dalšího. Jo. Dost lidí se mi vrátilo právě od ovčáku. Nikdy by mě nenapadlo, že když jsem měl potom tu velkou pauzu jakoby na ovčáky, že ty lidi si mě prostě našli. Mm-hmm. Jo. A byl jsem překvapen, ale my víme, jak to se k nám chová a to, a víme, co od vás můžeme čekat. Mm-hmm. Jo, ať se stane, co se stane, snažím se s těma lidama být prostě v kontaktu. Je to živej tvor, ne vždycky všechno se povede. Mm-hmm. Genetika je potvora, co si budeme povídat. Myslím si, že je důležitý, i když to zvíře, který původně bylo třeba snachov, tak ale být v kontaktu s těma lidma a řešit to a takovéhle věci. To je na mnohem delší debatu. Jasně. A ty jsi teda zmínil, že chovatelská stanice Onyx Mark byla založena v roce 1993. Ale to ještě nebyli čuvači. To nebyli čuvači. To byli německý ovčáci. Nemáš jako v hlavě, že by si k těm čuvačům ještě přibral něco? No ne, já se ptám. Podívej, jestli jsi v širokém záběru. Tady drahá polovička sice remcá, jo. Ale drahá polovička je šikovná holka, ta všechno zvládne. Ne, vlastně kvůli týně, jo, to ovčáka bych chtěl, aby si to prostě zkusil. Jestli u toho zůstane, nezůstane, to ukáže čas. Uh-huh. Jo, ona by chtěla, prostě dezivuje naše feny. Uh-huh. Ta, když prostě má příležitost a člověk kouká z okna, vidí, jak tam prostě s nima cvičí, tak je mi to prostě líto jí prostě v tom nepodpořit. Jo. Takže to je hlavní důvod. Jestli pán Bůh dá a odchovali bychom další ovčáky, pro mě určitě to poslední ovčák, jakoby, jo, pořízený. Mm-hmm. Já akorát bych chtěl prostě ty týně, pokud bude mít zájem, jí v tom podpořit, všechno, co znám, umím, předat. A už máš vyhlídlý potenciální rodiče? No, jasně. Já jsem si to myslela. A jako zase nějaký z okruhu tvých kamarádů známý? Určitě. Je to, co máš ošahaný? No, od Míši Vachábový. To je naše vlastně, jak já říkám, to je adaptivní vlastně dcera. Jo. Je to tak. No. Míše je neskutečný tvor, to bych ti přál poznat. Jako, to je ten má záběr. Já jsem Ale já zase tak stará nejsem, aby Míša byla moje dcera. Ale víš, jak to myslím. Obrazně. Jo. Od Míši, ta má právě od nás dva čuvače a my jsme se právě seznámili. A ještě má ovčáky. No tak to je taky mazec teda. No. A už má taky dvě úžasné dcery malý. Přesně tak, no. A včera u nás byli a mladší si tam hrála se štěňátkama. Jo, no. Takže to je ale super, jakože takhle ty lidi, já mám radost, když vidím lidi, kteří mají vztah k zvířatům, o ty zvířata pečují,
A vůbec tím pádem je jasný, že pečují i o přírodu a to prostě mají tenhle ten záběr. Jako to, já mám vždycky strašnou radost a proto jsem chtěla, abyste tady oba dva byli. Jako rozhodně, jestli můžu ještě něco dodat. No, to ještě nekončíme. Problém, jakoby, co já vidím za poslední roky, velký problém, tak hlavně u psů a u koček teda. Tak ty zvířata povyšují víc než je člověk. Jako já chápu, že chce každý, i já prostě no to pro ně nejlepší, to nejlepší. co jde, co je jo, možný. Ale zrovna s mým veterinářem jsme si padli do noty, protože ten mi sám říká, víte Marku, ono si nepřipadám jako veterinář, ale jako psycholog. Protože lidi chtějí po mě věci, kdy už je to opravdu za hranicí prostě veteriny a hlavně reálných možností toho zvířete. Jo, to už já neléčím, mně to připadá, že jo, to zvíře týrám. Jo. A oni si to nechtějí nechat vysvětlit, že prostě ještě tohle a ještě tohle, tohle. My jsme si strejda Google, největší problém. Jo. My jsme dočetli, že existuje na to tahle ta metoda. Ale některé věci prostě jakoby ty lidi nedohlížej, že nelze je aplikovat. Je prostě to je špatný, no, to člověk potom když vidí, že tomu zvířeti fakt jakoby nebo není šance mu 100% dopřát kvalitní život. Jo, já ti rozumím. Tak, já ti rozumím. Máro, ale tohle to je i u lidí. Já vím. Víš co? Je to takový ta přehnaná péče, není to ta přirozená selekce. Prostě co příroda nedoporučila, tak se nemá lámat. No, tečka, šlus, ND. Pepi, ty jsi měl ještě nějaký dotaz? No, já jsem se chtěl zeptat takový dotaz do pranice, co říkáte na návrat vlka do přírody? Hele, můj osobní názor je, že tady byl a měl by být. Podívej se, vrací se sem zubři. Jo. Teď se budou stěhovat nějaký zase na Šumavu. Jo. Mají tam přijít nějaký divoký koně. Tady jsou taky. No, pratej voce právě. Jo, a myslím si, že by to mělo být, ale měla by fungovat nějaká rozumná regulace. Jo, třeba z oblasti Náchoda, tam nahoře, tam to fakt je velký problém. Jo, z toho Polska, z toho polského pralesa, a to fakt jako se roztahuje hodně. Jo. Rozhodně by neměli trhat ovce na desítky. Přesně tak. Že si třeba smečka uloví jednu ovci, ale aby už přišli ono, a zničili třetím ono, ta stáda. Další věc je ta spolupráce s myslivcema. Jo, já mám takový protiklad, ale to nebudu prezentovat radši. Je to, že když oni vidějí psa, tak ho vidějí automaticky jako škodno. Hned prostě, jo. Nedávno ten případ s tou holčinou, jaký zastřelil. Jo, prostě tu borderku. Šel podél cesty, jak je tomu, to prostě není možný, jako tohleto. A jak ty vlastně chovatele ovcí můžou mít na pastvě psy? Mm-hmm. Jo, prostě to je všechno dvouseční, protože když tam mají toho ty psy, ano, oni udělají svoji práci, ale nemůžou to úplně zabezpečit tak, aby 100% ten pes neprošel tím plotem, nebo jo, je tam plno věcí, které není jakoby úředně dořešeno. Dřív vlastně čuvač patřil mezi služební a pastevecký plemena, které byly chráněny zákonem za dob socialismu. Jo? A opravdu se nesmělo chránit pánbu, kdyby někdo vystřelil po takovém psovi. No, čuvač má ještě si tu výhodu, že se v tom stádu ztratí. O to nejde, ale... Ale ono nejsou tak viditelný pro toho myslivce v tom stádu. O to nejde o stádu. Tady jde o to, že když se dostal pes mimo vyhražený teritoriu a že tam mohla být opravdu ta škodná, i ta liška je pro toho psa prostě škodná, tak po něm ní půjde. Jezevec, jak by jsme... Jasně, takže jo. Pronásleduje třeba a vzdálí se od toho stáda. Přesně třeba, tak, že jo. Přesně tak. Čuvači se nebojí ani medvědu.
Oni, tam je, to je zase jiná kapitola, tam ten pes nemá úmyslu toho medvěda jít zakousnout, ale psychicky ho deptat tak, aby ho vytlačil. Jasně, jo. Takže štěkat, přesně tak, naštěkat, jo. A když jich je víc, tak si ho oběhne jeden, jo, štípne ho za koži a tam to opravdu plno lidí má představu, no, pastavec musí jít, to medvěda, to, ne, tak to není. Jo, jsou na to super na YouTube videa, co se podařilo třeba Francouzům natočit s pireňákama, jo. A tam to je vidět, jak prostě ty pireňáci nejdou úmyslně do toho kontaktu, protože oni vědí, že ten medvěd má takovýho drápy a že když ho tam zasáhne, tak má smolíka. Takže bude mít smolíka. Tak jo, to zase... Ale zastraší ho rovnou. Přesně tak. Jde o ten psychický nátlak. Tak. Jo. Jako říkám, jako já si myslím, že šelmy sem patřili, bohužel to prostředí už není takový jako dřív a mělo by se to v rozumných intencích prostě regulovat. Jo. Jestli by se taky hlavně neměla ta civilizace roztahovat, kam nemá. Zrovna jsem chtěla, že to se zmenšuje ten přirozený prostor pro ty zvířata. To je přesně ono. Jo. Tak vy jste v Podbrdí, tam to bylo hodně dlouho vlastně zavřený, protože to byl vojenský prostor. Teď se to tak trošku jako teda nějak otevírá pro lidi. Překvapuje mě, že tam vlastně třeba není možný jako jít na divoko, kempovat, v noci přespávat, že to je vlastně zakázaný, dokonce i nějakýma dronama. Krajina oblast. Přesně tak, dronama se to hlídá. To je jako a myslím si, že je to na druhou stranu docela jako fajn a dobře. Jediný, co já bych třeba viděl, jako třeba jsou ve Švédsku různý ty sruby, kde ty lidi by mohli přespat. Jo, útulna taková. Přesně tak. Něco takového bych si na těch Brdech představoval. Na Šumavě. Jo. Taky ideální místo. Jo. Myslím si, že Beskydy taky by se dalo takovýhle prostě tyhle ty věci vytvořit, aby ty lidi cíleně nechrápali s proměnutím pod stanem nebo pod čilím, nedělali ohně. Ty ohně jsou problém, no. No to je, no. Já jsem na ty Brdy chtěl poukázat z toho důvodu, že právě třeba ten vlk potřebuje docela velký teritorium, aby se uživil nebo aby uživil nějakou tu smečku. Není tam už u vás třeba náhodou? Ne. Já osobně žádný informace takový nemám. Do Brd ještě nedorazil. A medvěd taky ne teda. Tak ten zase kámu to... U nás jsou divočáci a daňci. Bo my tam máme proti, my jsme jakoby koukáme na skálu za řekou a občas vidíme, jak tam přebíhají stáda. Ale divočáky máme i ve městě teda. Jo. No, to je problém si myslím jako republikovej. Nejenom, já myslím, že to je problém jakoby Evropy celkově, že opravdu ten divočák se fakt přemnožil. Opravdu přemnožil. Ale ulovit divočáka, já zase, když vidím, že kritizují ty myslivce, že nestřílejí, oni střílejí, ale problém je to, že ten divočák vám je schopný ujít až 40 km za noc. A když má dobrý terén, taky 60. Wow. Jo, a oni fakt migrujou ve skupinách a co a tou cestou oni ryjou prostě fakt nadělají paseky, to je. No a toho rybaření, není to už jako trošku jenom blízko k tomu právě stát se myslivcem? To je zase no to jiný, ne. Jiný úhel pohledu. Ne. Víš, ne. Má to jeden zásadní rozdíl. Já nemusím střelnit zbraně. Já hlavně jako... Jo, vlastně na rybářský prut zatím není potřeba zbroják, no, zatím. Ne, spíš jde o to, že tu rybu, když chytím a nechci, mám, jo, tak ji pustím. Tam tu ránu dáš jenom jednou. Ne, tak ty nemusíš střílit, tě nikdo nenutí. Ale já jsem měl z trejdu láďu hromádku, který by, když můj děda prostě zemřel tragicky, tak mi ho nahradil. A s ním mám prošlý opravdu Brdy, kam to bylo možné v té době. V těch osmdesátkách opravdu to mám prolezlý, nestratím se tam. Vím, dodnes jsem zjistil, že dodnes fungují ty seníky, kde jsme spolu spávali. Jo. Fakt jako, a to byl člověk, myslivec, jo.
a ten nebyl schopný si pro sebe zabít ani králíka. Jo, prostě on ty zvířata měl tak rád a vždycky můj otec mu vždycky, ale Petře, potřeboval bych, tam mám kačera, potřeboval bych ho, nebo králíka, potřeboval bych ho. No, jo. Ale díky němu asi jsem získal jakoby ještě větší vztah opravdu tím zvířatům. Jo. A on tam měl ty ovčáky a tam to vlastně, bych řekl, se to jenom utvrdilo díky jeho společnosti. On byl neskutečně úžasný člověk, Láďa. To opravdu, opravdu jako... Zdravíš. Zdravíme, Láďu. No tak jasně, tak ten myslivec má několik úloh, že jo? Jednak se o tu přírodu stará a druhak možná asi chybně sám sebe dává do pozice predátora, že jo? Je to, zase jsme na začátku, je to o lidech, o přístupu těch lidí, jo? Znám několik mysliců, který prostě opravdu to jsou neskuteční srdcaři, jo? A znám pár lidí, který prostě tu flintu si pořídili, jenom opravdu, aby si mohli vlastně vystřelit. Jasně, jo, jo, ale už jsou potom úplně totálně úchylky, jakože je někdo schopný skutečně jako zaplatit si za to, že letí někam do Afriky, aby se tam zastřílel nějakou, nějaký zvíře, prostě, který tady není. Na to mám jakoby zase trošku jiný názor. A to díky Maďarům. Jo, já jak sleduji... Já Maďarům nerozumím. No, ale já sleduji jakoby ty jejich mysliveckí pořady. Jo. Protože tam bych řekl, to má hlavu a patu. Uh-huh. A oni jako dost Maďarů působí právě v té Africe a ctějí ty evropské hodnoty. Oni opravdu se snaží jakoby ty druhy, který opravdu, aby se nestřílili, tak tam s těma vládama komunikují ty organizace. Ano. Oni zaplatí ty lovci, ty peníze nekřesťanský, no. Jo. Ale jdou po těch druhách, který ohrožují jakoby vyloženě... Jo, pokud by to bylo skutečně takhle, tak asi je to v pořádku. Jo. Ale já se obávám, že když máš dostatek peněz, tak si koupíš v podstatě cokoliv. Hele, jako... Že si půjdu střelit lva třeba, že jo? Jsou Africe místa, kde je to šumák, jako to všude, jo. Ale většina dneska těch států... těží právě, že je to regulovaný a že to má prostě nějaký rámec a že vlastně můžou nabídnout a žijou z toho ty státy. Jo, oni jim díky Maďarům vlastně že jim to vysvětlili, že když se budou o tu zvěř starat, tak budou moc mít co střívat. Když jim to budou bez hlavě každý kus, jo, co bude prostě, tak nebudou mít nic a nebudou penízky. Nebudou peníze. Jo, oni tu evropskou kulturu, ty myslivosti se snaží tam opravdu jakoby prosadit a založili tam několik významných, nebo jsou spolu zakladatelé několik významných organizací těch mysliveckých. Já myslivce vůbec je nemusím, ale tohle to se mi strašně na nich líbí. Jo, že opravdu se snaží tím domorodcům vysvětlovat, proč nemají lovit ty šelmy, proč nemají to. A ty programy tam fakt fungujou. Jo. A tam, kde třeba nebyli jaguáři a bejvávali, ale potom zmizeli a tak dneska se vracejí. Tak to je skvělý. Já se chci zeptat, máme nějaké dotazy? Nepřišlo nám náhodou? Nebo nějaké zdravice? My jsme nedali žádnou výzvu, takže nikdo na to nereagoval. Jako, ale... Víš, jak to je. Ještě se zeptám na jednu věc, možná třeba závěrečnou, nevím, jak to budete dál tady regulovat. V klidu, Jestli jste takhle milovníci zvířat, zároveň se staráte o nějaký chov nebo výchovu, když ještě to takhle přenesu, jak se díváte na zvířata v cirkusech třeba, anebo v zoologických zahradách? Hele, jakoby začnu tou zoologickou. Některé zvířata by už dneska bez zoologických nebyly. Jako není, samozřejmě jsou zoologický a zoologický. Jo, když je to všechno zase o penězích. Nedávno, před covidem jsme byli třeba v Liberci, já tam strašně jako kluk jezdil rád. Ta by potřebovala rekonstrukci, zvětšit prostě ty prostory, dneska už to tam třeba z mýho pohledu nevyhovuje úplně, jo. Měl by město jim fakt pomoct. Třeba když vezmeme naší Pražskou, jo,
co udělali za kus práce, aby se to všechno prostě změnilo, uvolnilo, aby bylo míň klecí. Jo. Myslím si, že ty programy mají nějaký smysl, ale otázka je, jestli vždycky je to dobře. To takový odborník nejsem. To je... A cirkusy, jo, to je těžký. Jakoby. Na jednu stranu bych radši, kdyby běhali tam nejde v Africe některý zvířata, ale na druhou stranu zase ten cirkus bez těch zvířat taky není už po tom cirkus úplně. Jo, tak jestli už neztratil vlastně tu jako úlohu, kdy to bylo něco objevného, když do města přijel cirkus a ukázal prostě třeba nějaký zvíře, který jo. ten člověk v životě neviděl, že jo? Jo. Fakt je, že ten stav zoologických zahrad, to si myslím, že jsme teď díky covidu, že bylo všechno zavřený, tak jsme to omezili. Rádi jezdíme právě vždycky v září, jedeme někam, vybereme nějakou zoologickou, jedeme. A ta, bych řekl, že ty úrovně se docela jako jdou nahoru, jako, že to vypadá jako líp než dřív. Ale to fakt, jak říká Mára, že díky zoologickým některé druhy by vymřeli třeba kůň převalský, že jo, to je typická ukázka. Teďkom vlastně, že jo, teď bych kecal do některého státu. Vezli nový osazenství a zakládají další jakoby větev, jo, což je něco neskutečného, jako jo, to teď vlastně díky polský zoologický zahradě, kde byly poslední zubři, tak díky nim se vrátili do přírody. Takže to je... Díky tomu jsou i tady umilovice. No. A teď mám poslední otázku a ta bude na Janu. Tak Jani, kdy jsi pekla naposledy chleba? Ježišmarja. V dubnu. No. V dubnu. A jak dopad? Dobrý. No ten se mi moc nepoved. Tohle... Nevadí, dám recept. Já totiž peču chleba dvakrát do týdne. A abych pravdu řekla, od loňského března jsme chleba nekoupili. Takže já už mám vychytáno. To, abyste to měli kompletní. Ale má výborný rychlý rohlíky. Fakt? No tak to si zase vezmu recept já. Protože ale ty jsou fakt já jako ty rohlíky jako jo, upeču, ale není to jako úplně, jako, že bych nad nima hýkala. To ne teda. Myslím jako. Si, že jako i holkám to prostě to chutná. Chutná. No. No, peču ráda, ale s kváskem si zatím moc nekamarádím. No tak já ti právě dám tip, že kvásek potřeba nebudeš muset. Tak, přátelé, já vám moc děkuju, že jste vážili cestu k nám do Rádia Patriot. Našimi dnešními hosty byli majitelé chovatelské stanice Onyx Mark, Marek Chroust a Jana Lili Štihauerová. Díky za návštěvu a šťastnou cestu a díky jo, ještě jednou. Děkujeme za pozvání. Není za pozvání. A mějte se. Naschledanou. Pohled na Rádio Patriot. V úterý předpolednem na Rádio Patriot. www.radiopatriot.cz